Dobrý den, já děkuji moc kolektivu pro zvířata, že mě pozvali. A nejdřív se teda představím, já jsem Radana Dymáčková, jsem lékařka s atestací v onkologii a pracuji na Masarykově onkologickém ústavě v Brně. Jsem členkou zdravotního týmu České veganské společnosti a dobrovolnicí právě kolektivu pro zvířata. Často pomáháme při ochutnávkách nebo jiných akcích. Co jsem se chtěla zeptat já vás, protože je to úvod do veganství, tak jak to bylo už vlastně avizované na, jak se to řekne? Na těch pozvánkách, tak je to hlavně pro směřované na nevegany nebo na ty, kteří třeba se o veganství začínají zajímat nebo přišli třeba na veganství teď někdy a nebo spíš prostě je to zajímá. Takže jsem se chtěla zeptat na složení trošku publika, jestli je tady, kolik je tady veganů, jestli se můžete přihlásit. Jo, takže hodně. A kolik je tady třeba vegetariánů? Výborně. A kolik je tady reduktariánů, to jsou ti, kteří se snaží omezovat třeba živočišné produkty? A kolik je tady normálně běžně se stravujících? Jo, takže to tak máme celkem aspoň trošku vyrovnané. Tak doufám, že pro vegany to nebude nuda a pro ostatní, že se něco dozví. Čekejte. Jo. Obsahem přednášky bude tedy toto a s tím, že nejdřív se zabereme, proč, nebo kdo je to vegan, proč být veganem, pak vlastně hlediska, které jsou s veganstvím spojena a bude, na závěr bude i diskuze, takže potom budete mít prostor na svoje otázky a jenom jsem se chtěla zeptat, jestli je tady někde čas, abych věděla, kolik je hodin, protože tady není, ani tady není. Aha, děkuji. Dobře. A takže začínáme trošičku zpoždění, ale to nevadí. A ještě jsem chtěla říct, když vám něco ale nebude jasné, nebo budete mít nějaké připomínky nebo dotazy, tak samozřejmě můžete i v průběhu té přednášky. Takže už začneme. Co je to veganství? To asi většina z vás teda ví. Nejedná se jenom o to, že se stravujeme rostlině, je to teda rostlinná strava, ale je to nezneužívání jiného živočišného druhu jako takového. Takže jde i o etické aspekty, o ekologické aspekty, s tím, že často třeba na různých diskuzích se setkávám s tím, že se tam prostě někdo, kdo třeba úplně tomu veganství neví, co to všechno obsahuje, tak že řeší právě, že vegani stejně chodí potom v kožených věcí a tak, takže to ne. Vegan řeší i oblečení, řeší i jiné přípravky nebo výrobky, z čeho jsou, takže nepoužíváme kůži, vlnu nebo jiné živočišné přísady. V rostlinné stravě se nezabýváme jenom tím, jestli je rostlina jako taková, ale i vlastně obsahem éček, obsahem různých skrytých přísad, které můžou být a jsou v potravinách takzvaně skryté. A řeší se i netestovaná kosmetika, netestovaná drogerie a podobně. A jak jsem říkala, teda to ekologické smýšlení, patří tam i další nějaké různé aktivismy a podobně. A proč být veganem? Já jako lékařka se budu zabývat asi nejvíc teda tím zdravotním hlediskem, ale většina z nás a i já jsem vlastně etický vegan, takže etické hledisko zmíním taky a neméně důležité je i ekologické hledisko. Takže zdravotní hlediska a rostlinné stravy. Většinou, nebo často se setkáváme s tím, že rostlinná strava je brána taková pořád s takovým jako strachem, jestli na rostlinné stravě se dá žít, jestli se dá prostě žít dobře a jestli je vhodná třeba i pro takové ty rizikové skupiny, jako jsou kojící, těhotné děti, starší lidé, jestli se dá přejít třeba na stravu i v starším věku a podobně. A jsou na to, tady jsem vybrala dvě takové trošku rozlišné stanoviska, jsou na to různé názory, i co se týče odborných společností, ale obecně jakoby takový ten západní svět, tak má podobné hledisko jako ta Americká akademie výživy a dietetiky a toto, že vlastně
Veganská strava nebo rostlinná strava, pokud je správně zložená a je nutričně plnohodnotná, tak vlastně je bezpečná pro každý životní cyklus, jak dětství, tak dospívání, tak vlastně pro těhotné kojící ženy. Je tam, což tady nemám uvedeno v té krátké té, ale je tam určitě apel na to, že se musí suplementovat B12 a musí se hlídat další vitamíny nebo další nutrienty. A některé ty organizace, jako třeba kanadská, britská a podobně, tak někdy tam i zaznívá to, že je vhodné se třeba tady v těch, jo, když je žena těhotná, takže třeba se poradit i s nějakým nutričním specialistou prostě o tom složení toho svého jídelníčku. Co je na druhou stranu naše Česká společnost pro výživu, tak ti jsou takový v tom názoru trošičku opatrnější. Za prvé teda apelují na to, že ten vitamin B12 je přítomen jedině v potravinách živočišného původu, takže by ho měli suplementovat, což se ale děje nebo mělo by se dít, ale je to doporučení. Že je zajistit dostatek bílkovin je možné, ale nutno mít určité nutriční znalosti, s tím to vás potom provedu dál. Není úplně s bílkovinama až takový problém v rostlinné stravě. A co je ale tak, že veganství není vhodné pro výživu dětí těhotných a kojících žen. Česká vegetariánská společnost se, protože tady ty doporučení jsou vlastně v rámci nějakých doporučení WHO, Světové zdravotnické organizace, stanovovány, a Česká vegetariánská společnost se ptala vlastně jednoho z těch spoluautorů Světové zdravotnické organizace, proč vlastně pro ten náš blog nebo pro ty naše doporučení je to vlastně takto opatrné, že proč to není doporučeno. A pan doktor odpovídal v tom stylu, že v podstatě pro ty postkomunistické země, oni to ty doporučení stanovují trošku opatrněji, je to z důvodu toho, že tady není třeba, myslím si, že teďka už se to jako docela mění, ale když toto vznikalo, tady ten názor, takže vlastně, že tady není taková osvěta těch veganů, není taková osvěta těch lidí, kteří potom neví třeba, že suplementovat, co prostě dělat. A za druhé, že tady nejsou tak dobře dostupné potraviny, hlavně třeba ty fortifikované, jako kdyby obohacované, třeba o B12, o vápník a podobně. Takže toto vzniklo v podstatě, ale sám ten spoluautor jakoby uznává, že prostě ta rostlinná strava plnohodnotná, pokud je správně vedená, je. Takže ale zůstává to v našich doporučeních a v České republice se u nutričních terapeutů nebo v té výživové společnosti s tímto setkáváme, že teda jsou k tomu většinou opatrní a spíš to nedoporučují. Jaké jsou zdravotní hlediska té rostlinné stravy jako takové? Vždycky argument je, že jsme masožravci, ale my nejsme masožravci, my jsme všežravci. Jsme všežravci, je to takový jako náš benefit, ale není to nutnost, takže můžeme být i tak, i tak. Je to taková evoluční výhoda. U rostlinné stravy výborný na snížení hmotnosti, takže hodně naší populace trpí nadváhou, obezitou, takže to je jedna výhoda. Méně energie potřebuje na trávení. Hodně sportovců přechází na rostlinnou stravu, a to ne třeba z etických hledisek, ale vlastně z těch sportovních výkonů, protože zjišťují, že ta regenerace je opravdu rychlejší a že není taková zátěž pro ten organismus, když jí živočišné produkty, a je nižší výskyt chronických onemocnění způsobených vlastně nevhodnou stravou, a to jak vysoký tlak, cholesterol, prostě jako ty civilizační choroby, včetně rakoviny a kardiovaskulárních chorob. Nutno si hlídat živiny, to určitě ano, ale to platí prostě pro všechny stravy, které jíme, a u těch veganů si myslím, že se tomu děje tak většinou nejvíc, co se setkávám, takže to lidi řeší, ale platí to i pro běžně se stravující. My jako vegani si hlídáme třeba B12, hlídáme si, řekněme, ty bílkoviny, vápník, železo, ale zase na druhou stranu třeba běžně se stravující by si měli hlídat třeba kyselinu, teďka jsem to zapomněla, listovou, jo, děkuji, kyselinu listovou, a zase jiný spektrum prostě, jo, třeba ne úplně stejné látky. Vitamin D tam je častý nedostatek u obou skupin. Jíst pestře, to je taky obecné pravidlo, co je vlastně jedna z nejzdravějších cest rostlinné stravy, tak je celistvá rostlinná strava,
která vlastně je založena na tom, že jíme ne předpřipravené věci nebo co nejméně vlastně zpracované, ale já nevím, místo třeba olivového oleje si dáme olivy, jo? Že prostě vlastně zpracujeme, ono je to a z toho zdravotního hlediska je na to teďka zaměřeno hodně studií, a to ne jenom jako kdyby v rámci veganských, ale spíš prostě v rámci zdravotních benefitů. A zjišťuje se, že opravdu, když je třeba z 95% strava složená rostlině, tak to má velké zdravotní výhody. Takže i takové to reduktariánství, nebo to tak určitě výhoda. Ale to si zase potom člověk musí hlídat trošku i ty nutriční faktory nebo nutriční parametry jako vegan, protože těch živočišných věcí potom nemá tolik. Pozor na nutričně prázdné potraviny, to je přesně tak, že ani rostlinná strava nemusí být zdravá, když budu jíst hranolky, budu jíst prostě bramburky a takovéhle věci, tak taky nebudu asi úplně štíhlá a nebudu mít nutričně všechno, co potřebuji. Takže junk food existuje i ve veganství a nedostatečný kalorický příjem. Tam jsem to dala schválně, protože ono celkem často se setkáváme i s tím, že v takovém tom třeba pubertálním věku se za tady tohle může i schovávat třeba nějaký, zvlášť teda u mladých děvčat, nějaký porucha příjmu potravy. Že jdou prostě jakoby na veganství, ale je to takové, že nikomu třeba není úplně divné, že třeba zhubli nebo tak. Takže, a bývá to tak, bohužel. Takže na to si dávat taky pozor. Tak a teď provedu jenom tak v rychlosti takovýma těma hlavníma složkama té výživy, makronutrienty, mikronutrienty, aby jsme věděli, na co si dávat pozor a že se toho vlastně nemusíme bát. Bílkoviny, to je vlastně taková ta nejvíc asi omílená věc, že prostě nedostatek bílkovin, že bílkoviny jsou plnohodnotné jenom v živočišné stravě. Už je to dávno překonaná věc, že se ví, že bílkoviny se rostlinnou stravou plnohodnotně doplnit dají. Ale je pravda, že se musí kombinovat určité druhy potravin, protože dohromady potom plní ten celek. Bílkoviny jsou vlastně tvoří 9 až 15% kalorického příjmu a jsou u veganů se doporučuje trošičku větší dávka na kilogram váhy denní, protože právě kvůli střebatelnosti těch rostlinných bílkovin. A co je důležité, tak ta doporučená dávka není na nadváhu, takže když má někdo, je to na ideální váhu. Takže když si to někdo počítá, tak počítat si to na ideální váhu a ne na ty kila navíc. Bílkoviny tvoří aminokyseliny, ty neesenciální si tvoříme sami, ale ty esenciální potřebujeme získat potravou a právě tam nastává ten jakoby problém. Ale v podstatě, když kombinujeme luštěniny, obiloviny, luštěniny jsou sice chudé na metionin, to je jedna z těch esenciálních aminokyselin, obiloviny jsou chudé na lizin, ale když je zkombinujeme dohromady, tak vlastně máme plnohodnotné bílkoviny a dřív se udávalo, že musí být kombinace vlastně těch bílkovin během jedné porce, ale teď už se zjišťuje, že stačí během celého dne, takže není to úplně nutné v jednom jídle. A když máme dostatečný kalorický příjem, tak není problém s dostatkem bílkovin. A zdroje jsou teda nejenom ty obiloviny, lištěniny, ale i pseudoobiloviny, ořechy, semena a zelenina. Tak, co se týče tuků, to je 15 až 30% kalorického příjmu. Výhodou rostlinné stravy je, že neobsahuje cholesterol, takže kdo má vysoký cholesterol, tak výhoda číslo jedna. Obsahuje nasycené tuky, ale jenom víc obsahuje těch nenasycených. Nasycené jsou převážně v palmovém tuku nebo v kokosovém tuku. A ty nenasycené, tak ty se potom dělí vlastně na mononasycené a polynenasycené. Nebudu do toho nějak moc zabíhat. Důležité je, že pro vegana je důležitý, ale obecně pro lidi běžně se stravující i bývá nedostatek těch omega-3. A to jsou vlastně kyseliny, tuky, které se nacházejí hlavně v semínkách, hliněné chia semínka, nebo v konopných, vlašských ořesích a podobně. Měl by tam být určitý poměr, vlastně omega-6 k omega-3 a 2 až 4 k 1. A je to důležité, protože vlastně ty omega-3 hrají velkou roli třeba při, hlavně třeba v těhotenství pro děti, hrají velkou roli při vlastně
No, nervové soustava, když se, jak se to řekne, vývoj, jo, děkuji, při vývoji nervové soustavy. Takže na to si dávat pozor hlavně tady v těch období a toho dětství dospívání. A v podstatě tím, že třeba u nás se nejí moc ryby a podobně, tak by si na to měli dávat pozor i teda běžně se stravující. Nebudu víc zabíhat, je to celkem složitá tématika a když tak na stránkách České veganské společnosti je na to celý takový elaborát, takže se můžete potom když tak podívat, to mám potom v odkazech. Tak, sacharidy, ty tvoří 55 až 75% kalorického příjmu, takže vlastně největší podíl. A je to důležitý zdroj energie, dobré je právě nahradit takové ty jednoduché cukry, takové ty sladkosti a podobně nějakými kvalitními sacharidy. Důležitá je i vláknina, která je prospěšná součást stravy. Je to hlavně kvůli dobrému zažívání, ale je jako zasytí, ale není zas úplně nutričně, nebo spíš je nutričně chudá. Ale měla by být obsahem každé stravy a tam zase my jako vegani máme výhodu, že s vlákninou problém nemáme. Většinou je to spíš, že nedostatek vlákniny, protože živočišné produkty neobsahují vlákninu, takže to mají spíš běžně se stravující. A zdroje jsou ovoce, zelenina, celozrnné potraviny, luštěniny, ořechy a semena. Tam je taky právě důležité to, ty celozrnné potraviny, že proti těm už jako zpracovaným, tak tam je mnohem víc i živin, nejenom té vlákniny, ale i živin jako takových, takže je to lepší upřednostňovat. Tak, mikronutrienty. Vitamin B12, ten je takový, vlastně to, co se řeší pořád u veganů. Proč vitamin B12, proč doplňovat, proč suplementovat. Asi nevím, jestli někdo s tím byl hnedka úplně jako za, že musí brát nějakou tabletku. Myslím si, že každý si to v sobě trošku řešil, ale v podstatě jde o to, že je to důsledek civilizace, jako civilizačních, nebo toho, že prostě je civilizace, že nežijeme už tak, jak se žilo dřív. A tím pádem máme sterilní potraviny, nepijeme vodu ze studny, nejíme zeleninu, kterou si vytáhneme prostě na poli, který byl pohnojený, takže to B12 máme málo, protože máme všecko omité, všecko je sterilní, takže proto my nemůžeme mít dostatek B12, když se stravujeme jenom rostlině. Ty hospodářská zvířata, z kterých vlastně to běžně se stravující lidé dostávají, tak v podstatě mají taky nedostatek B12, protože taky žijí v halách, taky nejí tu trávu, která je pohnojená a vlastně dostávají úplně stejně jako my, buď tabletku B12 do těch krmných směsí, anebo můžou dostat takový prekurzor kobalt, z kterého si to oni umí tvořit. A tím pádem my sice jíme suplement, ale vlastně v té živočišné výrobě je to úplně stejně, akorát to jíme přes tu krávu nebo přes toho vepříka. Takže asi tam je jednodušší vzít si tu tabletku. Takže tady proto s tím nemáme teďka vlastně, nebo já s tím nemám takový problém, že prostě, když jsem pochopila, že to opravdu je dáň za tu civilizaci a ne to, že prostě by ta rostlinná strava to jinak neuměla. Když bychom si doma hnojili prostě zahrádku a jedli jako z toho zeleninu, tak bychom možná té B12 dostatek měli. A byly nějaké studie i na nějakých teďka nevím, jestli to bylo v Izraeli, ale to nevím přesně, tak kde si to hnojili vlastně sami a jedli zeleninu prostě přímo, tak měli úplně normální B12. Ano? No, já jsem si nechal udělat třikrát test, několik let po sobě a měl jsem vždycky B12, tak já si myslím, že na předpisy každé měl nechat udělat test a jestli má málo, tak potom by to měl brát ten B12, jestli jim má dostat, je to zbytečné. Tam je důležité to, že jaký test, za prvé, tam je důležitý, jestli je ten test dobrý, kvalitní, protože klasicky, a za druhé, že ono, my máme v játrech nějaké zásoby, ale jakmile nám dojdou, tak potom můžou prostě vznikat nějaký postupný
problémy a můžou se objevit třeba už i nějaké nevratné změny. Takže bych to nedoporučovala, zvlášť teda ne v těhotenství, v kojení a pro děti, tak tam určitě suplementaci. A toto, tam jde o to, že, nebo suplementaci bych doporučovala určitě každému, tam jde o to, že když si vezmeme to klasické B12, tak tam může být v normě trošku zkresleně i při normálních hladinách. Když si necháme vzít aktivní B12, což je holotranskobalamin, který vám ale většinou si to musí udělat člověk někde trošku jinde, tak tam v laboratoři Synlab to dělá třeba, tak tam vlastně vidíme tu pravou neskreslenou hladinu B12. A já jsem třeba měl málo vitamin K, proč nikde neřeší třeba vitamin K, proč jenom ten B12? Ten B12 je takový nejčastější. Jo. Nikoho nezajímá, že mám třeba málo vitaminu K, ale pořád řeší ten B12. Já si myslím, pokud mám dost B12, tak proč bych to... Protože vitamin K můžu získat třeba i potravou, ale jo, když jím hodně třeba listové zeleniny a tak, ale když vitamin B12 prostě rostlinnou stravou, která je sterilní, tak nezískám. Takže až si vyčerpám vlastně svoje zásoby, tak budu mít nedostatek. Ono se udává se třeba někde, že může být, že můžou být zdrojem mořské řasy, ale tam to, ty můžou obsahovat i vlastně neaktivní analoga, která můžou potom právě zastřít to B12, když si to necháme odebrat, budu mít dobře, ale tu hladinu, ale vlastně je to díky těm inaktivním analogům, které nejsou dobře, nebo který nejsou funkční, takže řasice taky nedoporučí. Jo. Je to samozřejmě na každém, že jo, nikdo to nenutí, já to doporučuji. Jo. Určitě jako zdravotník musím to doporučovat a i jako vegan teda to doporučuji. Tak, jo, takže ty testy tam ideální teda nechat si vytestovat, když tak aktivní B12, ale jak se říká, to vám většinou klasicky úplně třeba nebudou schopni udělat, takže potom se dá zaplatit v Synlabu normálně odběr na tu aktivní B12 a budete vědět, jak na tom jste. Co je vitamin D, ten se taky řeší teda, kromě hlavně tady ty dva vitaminy se řeší. To je pravda a je to vlastně vitamin, který získáváme přes léto, ho máme dostatek, pokud teda chodíme na sluníčko, pokud tam chodíme s tím, že aspoň nějakou část neaplikujeme ochranný krémy hnedka třeba na začátku, ale aspoň 20-30 minut bychom měli být vlastně na slunci, aspoň ruce, hlava, aby jsme nachytali nějakou B12, ideální je teda mezi 11 a 15 hodinou a vlastně získává se z UVB záření, které v zimě v našich klimatických podmínkách potom vlastně není dostatečně, že i když svítí sluníčko, tak většinou musí tam být UV index na 4, aby byla dostatečná síla toho sluníčka a dala se a vlastně ta kůže si to Dčko tvořila. Pokud je to pod ty 4, tak vlastně i když svítí slunce hodně a necháme si třeba odkryty ty ruce, tak stejně to Dčko se nám tvořit nebude. Takže v našich klimatických podmínkách se ten nedostatek udává od října do března, dubna, někdy listopad, prosinec, jak které zdroje. Ale prostě aspoň přes nějakou tu zimu a takový to prostě než začne jaro, tak se doporučuje vlastně taky suplementace. Ale to je problém i běžně se stravujících, protože u nás není takový zvyk jíst tolik třeba ryb, kde je vlastně Dčko, takže i v té živočišné stravě není dostatek takový, aby prostě běžně se stravující člověk měl dostatečné Dčko třeba na konci zimy. Může to způsobovat takové deprese, únava, bolesti kloubů, prostě takové nespecifické věci, které někdy po té zimě, jo, taková snížená imunita, někdy po té zimě prostě cítit můžeme. A krevní test je jednoduchý, 25 hydroxy vitamin D, to bere normálně lékař. A co ještě jsem chtěla říct tak, že tam často se vlastně mluví o tom, že D3, ta je živočišná, převážně a dřív byla pro vegany dostupná jenom D2, což tam není tak dobrá vstřebatelnost, ale teďka už je vlastně z lišejníku se dělá D3, takže už je možná i ten Vitashine to dělá třeba. Takže už je možná i plnohodnotná, jako kdyby ta D3, která je lépe vstřebatelná. Tak, co se týká vápníku, tam máme
Tam máme často taky problém, protože samozřejmě je problém s tím, že vegani teda nejí, nebo při rostlinné stravě se nejí mléko, mléčné výrobky, takže kde vzít vápník. Je plno zelenin nebo plno rostlinných druhů, kde vlastně vápníku je dostatek a kde je dokonce i lepší vstřebatelnost než třeba toho kraského mléka. Je to například brokolice, pak čoj, kapusta. Tam je vlastně ta vstřebatelnost až nad 40%, na rozdíl třeba od kravského mléka, kde je kolem 30%. Ale třeba u špenátu, kde je sice vápníku taky hodně, ale vstřebatelnost je jenom 5%, takže tam třeba úplně zas to není ideální. Je zdroj a pro správnou vstřebatelnost je právě nutný dostatek vitamínu D, takže proto je i to Dčko takhle důležité, protože jinak nemáme Dčko, nemáme dostatek vápníku a můžou z toho potom být problémy s kostmi. Takže, ale potom jsou i další potraviny, fíky, mandle, můžou být i obohocené, fortifikované potraviny, tofu srážené vápníkem nebo různé mléka, kde se ten vápník přidává. Takže dá se ten 1200 mg denně celkem bez problému. Tak, co se týče železa, to je také důležité, protože železo samozřejmě je považováno za to, že hodně, nebo i správně je považováno za to, že hodně je v živočišné stravě. Tam je rozdíl právě v tom hemovém a nehemovém železe, kdy hemové je jenom v živočišných produktech, nehemové je tak i tak, i v živočišných, i v rostlinných. A to hemové má trošku nevýhodu v tom, že se vstřebává vždycky. A železo zase není látka, kterou bychom úplně chtěli jako mít nadbytek. My ho chceme mít dostatek, ale nechceme ho mít moc víc, protože pak se nám nedokáže vyloučit a zůstává nám, ukládá se nám v orgánech a může způsobovat třeba časnější vznik nějakých neurodegenerativních chorob a tak. Takže zase není to úplně látku, kterou bychom chtěli pořád. A u toho hemového, tam vlastně, když ho do těla dostáváme, tak se vstřebává vždycky. To nehemové, tam má svůj regulátor a když máme železa dostatek, tak se nevstřebá. Když ho máme nedostatek, tak se naopak třeba vstřebává trošku víc. Samozřejmě není dobré mít ten nedostatek, ale prostě jako zapojí se tam nějaké kontrolní mechanismy. Takže toto, co je důležité, tak samozřejmě ženy potřebují železa více, protože prostě probíhá menstruace, ztráty krevní jsou i jiné než ztráty železa klasické. A v těhotenství a v přikojení by měly potom, nebo v tom těhotenství by měly mít potom ženy taky větší přísun železa a přikojení naopak ne. A maximální denní dávka je teda 45 mg na den. Krevní testy, tam je důležité upozornit akorát na to, že třeba když máme železo, když se vezme jenom železo a krevní obraz, takže to nemusí být třeba úplně hnedka takový ten lehký nedostatek zřetelný. Je dobré vzít si vlastně i ferritin a transferin, což jsou vlastně zásobní železo a železo, které vlastně, nebo přenašeč železa. Takže tam se nám to projeví třeba trošku i dřív. Takže vzít si třeba kompletně tady tyto krevní testy, ať víme, jak na tom jsme. A zdroje jsou obiloviny, pseudoobiloviny, tam hlavně jáhlí, kvinoa, luštěniny, červená čočka, výborný zdroj, sezamová semínka, listová zelenina anebo sušené ovoce. Takže a ještě u železa, ale to tam mám potom dál. A už jsem tady dala jenom zinek, jenom tak lehce, protože ten se taky vyskytuje hodně jako kdyby v té živočišné stravě. Tady naopak by ho měli mít víc trošku muži, protože ho ztrácí semenem a zdroje jsou semínka, dýně, slunečnice, ořechy, tam hlavně teda kešu oříšky a luštěniny a ovesné vločky. A jod, ten tady zmiňuji hlavně kvůli tomu, protože hodně veganů se třeba vyhýbá solení, nebo když je někdo na rostlinné stravě třeba ze zdravotních důvodů, tak solí málo, nebo je teďka celkem hit taková ta himalajská sůl, která je neiodizovaná a vlastně vyhýbáme se těm zdrojům, vlastně, protože tady se kvůli tomu, že nedostatek jodu byl problém vlastně celorepublikový nebo celosvětový, tak se vlastně začala jodidovat sůl, takže když se tomu vyhýbáme, tak můžeme, ale je dobré na to myslet a buď jsou mořské řasy, ale tam se může obsah lišit a někdy se může stát, že je ho tam i
trošku víc, než bychom ho chtěli, a nebo je dobrý zdroj Vincentka. Takže a ten je důležitý hlavně kvůli štítné žláze. Tak a praktické tipy, co vlastně, jak vlastně dostat z těch potravin co nejvíc těch živin, tak různým zpracováním, jak fermentací, mixování, klíčení, namáčení, tak zvýšíme vlastně, protože hodně těch rostlinných potravin obsahuje vlastně takové antinutrienty, fitáty, oxaláty a podobně, které brání tomu tělu, aby si vstřebalo ty látky, které tam jsou. Takže my tady tímhle je vlastně odstraníme, když třeba luštěniny nebo ořechy namočíme, pak tu vodu vylijeme, tak vlastně v té vodě odstraníme ty antinutrienty a zůstávají nám tam potom látky, které můžeme vstřebat výborně. Nebo třeba lněné čia, semínka a sezam, ty se naopak doporučí mixovat, protože se vlastně rozruší ta slupka a my vstřebáme vlastně všecko, ale my tu slupku chceme taky, ale aby jsme ji nemuseli, protože jinak by třeba to lněné semínko jinak projde bez nějakých větších změn, takže je lepší to mixovat. A tam se to dá buď ideálně teda čerstvé, protože ono jinak žlukne, takže když to chceme ale uchovávat třeba pár dní, aby jsme nemuseli pořád mixovat každý den, tak si ho potom dáme do ledničky. A během nekombinovat teda zdroje bílkovin, ty obiloviny, luštěniny, a ještě k železu, že tam jsem to, ne to, že vstřebávání zlepšuje vitamin C, takže vždycky, když máme nějakou potravinu bohatou na železo, tak je dobré si k tomu dát nějaký zdroj C-čka, takže nějaký ovoce třeba nebo něco takového. A snižuje naopak vstřebávání vápník, takže mlíko, čaj, káva. Takže jíst to někdy jindy, než nezapít prostě třeba nějakou plnohodnotnou takovou kaši čajem nebo kávou. Tak a teď se dostáváme ještě k živočišným produktům. Pohledu trošku na ně i vlastně z té strany. Takže mléko a mléčné výrobky. Co říct o mléku? Že je pro mláďata, není to úplně fyziologicky pro člověka. Pro člověka je mléko mateřské, ale ne kravské. Takže už z toho pohledu zaprvé vlastně ztrácíme v dětství ve 3., 4. roce. Se ztrácí přirozeně enzym laktáza, který štěpí ten mléčný tuk. S tím, že už je to tady zavedeno tak dlouho, že prostě po generace se vlastně to mléko takhle užívá, tak třeba v Evropě už ten enzym ztrácí 10-15% lidí a jinak zůstává, ale třeba v Asii 95% lidí vlastně ten enzym nemá. Takže v dospělosti. Takže to se různí. A co je důležité, ale takže vlastně to kravské mléko je složením jiné než vlastně mateřské, protože to, je to pro tele, které má virus malého telete, má virus velká kráva, takže je tam mnohem víc bílkovin, je tam mnohem více vápníku a vlastně proto vznikly nějaké studie, které se zabývají, když v dětství se konzumuje nadměrný přísun vlastně mléka a mléčných výrobků, takže může právě vést k nadměrnému růstu, k dřívější menstruaci a zvýšenému riziku rakoviny, hlavně teda tlustého střeva a prsu. Ale obecně jakoby zvýšeném nebo větší množství mléka může vést i k rozvoji kardiovaskulárních chorob rakoviny. A co je také důležité, tak je to, že mléko obsahuje, protože většinou máme mléko prostě z velkochovů aby ty krávy mohly nějak teda fungovat v takovým hromadných halách, tak často potřebují nějakou profilaxi, třeba antibiotickou. Často se stává i to, že prostě tam ta kráva může mít nějaký zánět ve mene, takže potom toto se všechno dostává vlastně do toho mléka. Jsou nějaké limity, ale které nesmí být překročeny vlastně, aby to člověku v podstatě jakoby neublížilo, ale jsou to limity, takže znamená to, že něco tam může být, je toho trošku, ale tak když to užíváme pořád, tak to třeba úplně nechceme. No a stejně tak maso a masné výrobky. Zaprvé se zjišťuje, že na kvalitu masa určitě působí hodně stres, protože zvířata cítí stejně tak, jak lidé cítí bolest a stres vlastně při té porážce, takže to ovlivňuje kvalitu masa.
A stejně tak, jak u toho mléka jsou tam cizí látky, protože taky můžou dostávat antibiotika, taky vlastně se dostávají nebo zůstávají v tom mase. Ten obsah taky musí být, splňovat určité limity, ale prostě může tam být. A co je proti rostlinné stravě? V rostlinné stravě se nevyskytuje cholesterol, za to v masné ano, a zvyšuje se riziko kardiovaskulárních chorob. A taky důležitý aspekt je to, že vlastně krmiva pro ty hospodářská zvířata můžou být vlastně geneticky modifikované organismy, které pro lidi by se úplně užívat neměly, ale vlastně nemusí to být označeno, nebo nevíte to, že ta kráva byla třeba tím krmena. Takže vlastně přes ní to můžete dostávat i vy. Tak a jaké jsou naopak pozitivní ty výhody rostlinné stravy, tak právě to, že neobsahuje cholesterol, obsahuje méně nasycených tuků, obsahuje dostatek vlákniny a v poměru na kalorie je bohatá na mikronutrienty, na vitaminy a minerály. Takže velké benefity zdravotní a vznikají studie a stále častěji se na rostlinnou stravu zaměřuje výzkum a kdy vlastně je to jak prevence, tak terapie některých chorob a to jak zaprvé nadváhy, obezity, hypercholesterolemie, vysokého tlaku, kardiovaskulárních chorob, cukrovky i onkologických onemocnění, hlavně tam souvisí s živočišným produktama rakovina prsu a prostaty, ale i konečníku a neurodegenerativní onemocnění. Takže tím jsem uzavřela vlastně to zdravotní hledisko a teď si krátce řekneme něco o tom etickém a ekologickém hledisku a pak bude teda nějaká chvilička na diskuzi. Takže etické hledisko. Určitě asi si myslím, že nikdo z nás nesouhlasí, i když třeba jí maso, takže nesouhlasí s velkochovy, takže to my jako vegané taky nesouhlasíme. Není to nic přirozeného. Vlastně ty zvířata tam nemají plnohodnotný život, jsou v podstatě už vyráběny na to, aby tam celý život takto prožili, takže není plnohodnotný a využíváme slabosti vlastně toho, že oni se nemají jak nám bránit. Takže to není asi úplně pěkné. Co je důležité si uvědomit, že se to stejné odehrává i v mléčném průmyslu. Není to tak, že kráva nám mléko dává, ale krávě my to mléko bereme, takže pro krávu to znamená vlastně to, že ta dojnice je několikrát za život uměle oplodněna. Je to z důvodu toho, že vlastně ta produkce mléka klesá, klesá i kvalita, takže v podstatě většinou po tom, co porodí, tak 2 měsíce na to je znovu uměle oplodněna, aby mohla ta produkce zase opět být dobrá. Tele je odebráno většinou do toho jednoho dne od porodu. Je to v podstatě takový jako i pro ně nejlepší způsob podle teda těch chovatelů, protože v podstatě čím později by je odebrali, tak tím větší to pouto mateřské se tam děje, ale samozřejmě i tak je tam velké silné mateřské pouto, takže je to stresující jak pro tu krávu, tak pro to tele. To tele je potom teda krmeno uměle a pokud je to kravička, tak jde zase do toho mléčného průmyslu a pokud je to bíček, tak vlastně ve svých 1,5 až 8 měsících jde na telecí, takže na porážku. Takže ještě vlastně děťátko takové v podstatě. Tak a ty krávy potom jsou vlastně tady tou produkcí svou potom už vyčerpány, mají nedostatek pohybu a většina těch dojnic se dožívá kolem 5 let a normálně se kráva dožívá až 20, takže vlastně čtvrtinu svého normálního života. Co je dalším aspektem, tak je testování na zvířatech, takže snažíme se tohoto vyvarovat, jako v kosmetice, v drogerii, ale testování není jenom tady v těch věcech, jsou to i barvy, pesticidy, hnojiva, návykové látky, děje se tak i na středních a vysokých školách a samozřejmě testování na lécích a jde o to uvědomit si, že zvířecí modely nejsou jenom takové ty potkaní, i když i to je samozřejmě špatně, ale je to vlastně celé spektrum zvířat až po opice, které jsou vlastně chytré, stejně jak 2-3leté dítě, takže vlastně, že testování není jenom, takže kde můžeme, tak je ideální prostě preferovat třeba aspoň tu kosmetiku, drogerii, prostě netestovanou a trošku si to pohlídat.
Takže etické hledisko, naše svoboda rozhodování končí tam, kdy omezujeme svobodu někoho jiného a my vlastně těm zvířatům, kteří nemají volbu, tak tu svobodu bereme. Takže se nad tím akorát zamyslet, jestli to chceme. Tak a ekologické hledisko, to je jedna taky vlastně z velkých témat té živočišné výroby, protože je tam víc aspektů, velkochovy, ale i biochovy vlastně, vznikají tam odpadní látky, vzniká hnůj, třeba ve vyspělých zemích je to jako ošetřeno zákonem, v těch méně vyspělých je to otazné, jak je to ošetřeno, a když dojde ale k nějakému úniku, ať už tím, že to není dodržováno, anebo nějakou nehodou, tak je vždycky velká katastrofa, může tam to vymít, třeba když to unikne někam do nějakého vodního, do řeky nebo někde do oceánu, tak prostě to může vymítit vlastně živočichy na velké ploše. Je to toxické silně, prostě ten hnůj. Co se týče antibiotik, tak co jsem vlastně, naše státní veterinární správa apeluje na to, aby byl zodpovědný přístup k užívání antibiotik a jsou maximálně povolené limity vlastně pro jejich rezidua v potravinách, aby nevyvolali teda nějaké nežádoucí účinky na lidské zdraví, ale v podstatě jako může samozřejmě způsobovat i třeba pozdější rezistence na antibiotika i u lidí, a už to začíná být celkem velký problém, takže protože tam ty antibiotika jsou celkem užívány ve velkém. Co se týče emise skleníkových plynů, tak v podstatě krávy nebo přežvíkavci, co vylučují metan, tak je mnohem toxičtější na ten skleníkový efekt, nebo má výrazně významnější skleníkový potenciál než CO2 z dopravy, takže se udává se, že emise z živočišné výroby je kolem 14,5%, za to celá vlastně doprava má kolem 13%. Celosvětově, jo. Já jsem myslím, že to je mnohem více právě z těch metanů, to jako možná 60%. Jo, to si myslím teda, že je to celosvětově. Je to, když tak na, je to z FAO, takže si myslím, že asi by to mělo být celosvětově. Ale je to v brožurce, když tak na stránkách Otevři oči, vlastně volně stažený. A myslím si, že je to údaj z FAO, ze světové organizace. Tak, a co se týče půdy a biodiverzity, tak půda, vlastně živočišná výroba, zabírá vlastně 30% veškerého suchozemského povrchu planety. Tam se myslí vlastně nejenom to, kde ty krávy jsou, a i ty pastviny a ty velkochovy, ale i vlastně na produkci té jejich potravy. A potom zabírá vlastně 70% veškeré zemědělské půdy. Je to zodpovědné i za kácení pralesů, hlavně v Latinské Americe, a právě aby tam mohly vznikat buď pastviny, anebo pole na pěstování soji, jako kdyby na složku pro ty hospodářská krmiva. A tím to má zásadní vliv i na biodiverzitu, protože samozřejmě v těch pralesech žije velká populace živočišná, plus jsou znečišťováni navíc ty sladkovodní i oceánské vody, a taky vlastně nekontrolovaný rybolov taky má zásadní vliv na biodiverzitu. A co je poslední, tak voda. Produkce hospodářských zvířat je vlastně jedním z nejvíc původců znečištění vodních zdrojů, takže a navíc tam hrají roli i ty havárie, kdy tam potom jsou teda úhyny všude v okolí, a spotřeba vody, tady jsou dvě čísla, jedno je vlastně 30% že vody v zemědělství jde na živočišnou výrobu a 20% veškeré vody spotřebované člověkem jde na živočišnou výrobu. A tady je na příkladu vlastně, kolik potřebujeme vody na výrobu jednoho kila hovězího obilí nebo zeleniny, že je to celkem rozdíl od 15 000 do 300 litrů, takže to je celkem zásadní rozdíl. Tak co bych chtěla říct závěrem? Závěrem bych chtěla říct, že správně složená rostlinná strava je plnohodnotná, co se týče makro i mikronutrientů, že je nutná teda suplementace B12, je to ta naše daň za civilizaci,
a že je rostlinná strava výborná jako prevence civilizačních chorob a že by se měly zamýšlet i etické aspekty rostlinné stravy a pokud chceme udržet naši planetu životaschopnou, pak veganství je takový dobrý začátek, který nás vlastně nic nestojí. Tak, ještě jsem tady chtěla, jak jsem říkala, jsem z České veganské společnosti, tak jenom, že v Brně děláme nějaké kurzy, tak kdyby někoho zajímalo, je to na stránkách České veganské společnosti. A co jsou ty nejbližší? A potom jsem tady dala užitečné odkazy na různé internetové stránky, videa na živočišnou výrobu, na filmy, na knihy. To potom tam ještě překliknu. Takže děkuji vám za pozornost. Tak tady mám zdroje, ale... Tak, a jestli máte někdo nějaký dotaz? Já bych chtěl zeptat, takže ta B12, to je rostlinného původu, když to koupím, protože je rostlinného původu, No, musím si koupit tu rostlinu. To je tam, je to tam jako napsané, nebo od Nature's Bounty třeba je, nebo na České veganské společnosti je e-shop, tam si můžu koupit. A ne všecka je B12 jako rostlina. No. A někdo ještě? No? Prosím? Hápník? Dčko, vitamin D. Vápník ne v tabletkách. Vápník se dá normálně stravou, ale musíme si to trošku hlídat. A vitamin D přes zimu, ale znám jako vegany, co nejí. Stejně tak, jak běžně se stravující, tak taky tam bývá nedostatek. Takže. Jo. Tak jo, tak jestli nemáte žádné dotazy, tak děkuji za pozornost. No. Já nevím, jestli se dá zhrnout v rychlosti, ale jak jsme si vědělo, že to je většiná strava o ekologické ovoci, protože onkologickému onemocnění. Tam, no zaprvé je to jako kdyby tím, že to střevo zatěžuje, takže tam jo, nemáme dostatek vlákniny, takže tam je predispozice na ty nemoci tlustého střeva a u toho prsu a prostaty tam hraje nejspíš roli, ono je to předmětem výzkumu, ale tam hraje nejspíš roli to, že vlastně to obsahuje i třeba nějaký hormony, růstový faktory, jo, že vlastně prso i prostata zrovna bývají často hormonálně jako ovlivněné nádory, takže myslím si, že tady toto. Ale vlastně, no, že tam nejsou tady ty, není tam, nevím, co ještě na to. Jako ono, je tam plno dalších faktorů samozřejmě, ale nevím, jak teďka na to asi tak v rychlosti jako odpovědět. Teďka mě napadá mě toto, no, teď v tuhle chvíli. No. Ale jako vlastně dělají se různé studie na to právě, že když třeba lidi přejdou na veganskou stravu a mají jako nádorové onemocnění, tak se dělaly i studie jako na jejich na krvi nebo podobně, jak třeba reagují na ty nádorové buňky vlastně před a po. A jako bylo tam vidět, že prostě když jsou na rostlinné stravě, tak třeba ten imunitní systém je mnohem víc nastartovaný a vlastně mnohem jako víc ta imunita funguje proti tomu nádoru. Jo? Takže vlastně tam jsou, těžko říct, jaké mechanismy přesně, ale bude tam jako víc faktorů. A ještě tam teda dotaz? Já se tady zelený ježmen a růstový faktor. Já mám onkologický onemocnění. Je to jako dobře ho jíst, nebo nedobře ho jíst, pokud má něco nádorového? Jako u zeleného ječmenu bych se asi nebála. Tam si myslím, že by neměl být nějaký jako problém u onkologického onemocnění. Jako co jsem viděla studie a co jsem viděla, jako i, jo, že je to vlastně jako jenom rostlinka, není tam nic přidávaného, tak si myslím, že tam ten vliv na to nebude. Jako jí to plno onkologických pacientů a nebála bych se toho asi. To si myslím, že ne, no. Ale
Jo. Nejsem odborník na zelený ječmen, ale myslím si, že to tam nehraje roli jako u onkologického onemocnění. Tak jo, tak děkuji moc za pozornost.